postaví nejdřív střecha a až potom se dá vlastně na dům. No. Vlastně jako kdyby nejdřív postavil střechu, pak vedle postavil dům a pak bys tu střechu dal na ten dům. Ne, dobrý, my jsme s fotrem na fotbu jednomu známýmu a říká, ježiš, sorry, a on, ne, to je dobrý, za to nemůžeš. To ne, no, ale hele, já se zeptám a dám ti vědět a do hodiny ti dám vědět a ještě když tak toho pošlu číslo do Deševiče. No, tak 4 hodiny se nic nedělo, že jo, tak volám a říkám, Findy, ty vole, jsi mě ani neozval, ani jsi neposlal číslo na to, že jo, na Deševiče. No, my jsme tady všichni úplně na sračku, tak říká, já ti ho pošlu a rovnou se s ním.